Už čtvrt roku roste v Moravskoslezském kraji počet lidí bez práce. Ke konci roku bylo bez místa 81 tisíc lidí. Kopřivnice eviduje 2037 uchazečů o práci prosinci přišlo o práci více než 600 lidí a nezaměstnanost dosahuje těsně pod 10%. Je to ovšem nejméně v Moravskosleském kraji. Podíl nezaměstnaných činí 6,8%. Je ovšem nedostatek volných pracovních míst, kterých ubylo. K dispozici je na Novojičínsku 225 pracovních pozic, což je polovina toho, co trh nabízel před rokem. Nejméně lidí bylo v loni na Novojičínsku bez práce v červnu, kdy nezaměstnanost spadla na 8%. V současnosti na jedno pracovní místo tak Připadá 36,5 uchazeče. Pracovní nabídky jsou stále stejné. Firmy hledají především svářeče, serizovače, operátory, číšníky, servírky, obchodní zástupce, pracovníky ostrahy nebo kuchaře. Nezaměstnanost bude nadále narůstat, může za to nedostatek pracovních zakázek a útům sezónních prací. Zlepšení se dá očekávat až na jaře.